umožňuje svoji spolupčasti tento velký turnaj uspořádat. Je to teda obecně úřad Orlice, obecně ta stolice, dále potom naši generální sponzoři Sladov na Hodonice, Bartek Hodonice, stavebníky firma Multiroma Darbeiter a Hajva Kasovice. A víte, že prosím pana Šajdra, že bylo podle stovku našim a polským státům. Když jsem ti špíla předeštěle, a to ti jsme žili, tam jsme se všichni a všichni se těla. Я не знаю, где я Vítám vás v Hodonicích. Zahajuji vám si řekla tradiční řadě kulturu. To v tom dodávám. Když se vám tady vidí, tak si se asi vracíte. To nás těší, protože potřebujeme sály a to rozložil. V nejmladší kategorii žádný do 15 let přejmravím do Češní partii, protože komu jsme věnovali teda jednou šantovou soupravu. No a jinak vám všem přeji hodně zdraví a taky úžený prázdnoty. Naši obce vám plně srdečně přivítal v tomto zařízení kulturní a popřál vám do toho dnešního zápolení. Hodně potom do štěstí, zážitků a abyste se sem rádi vraceli, a samozřejmě se s vámi rádi budeme setkávat. Die zwei Herr Bürgermeister begrüßen ja alle schön herzlich und lieber für die Jugend des Nekouří se potom ani v salonu, kde bude oběd, čili kouře můžete na chodbě, aby prosím, abyste tady toto dodrželi, protože ne všichni jsou tady pořádce. Je to teda v rámci toho to nejlepší. Dál bych teda chtěl i já svým sám za sebe vám popřát hodně sportovních úspěchů. A teď bych asi předal slovo hlavnímu rozhodčímu, který vás seznámí s dalším průběhem turnaje. Vážení přátelé, já vás vítám na tomto tradičním turnaji. Přeji vám hodně sportovních úspěchů a o tom, že se tento turnaj vám líbí, svědčí to, že se sem stále vracíte. V úvodě svého vystoupení bych chtěl říct, podle posledních zpráv, které jsem měl, u vás je přítomno 92 hráčů, kteří jste za evidovaní. Právě teď vás dávat obsluhu počítače do počítače, takže jakmile budou hotovi po skončení tohoto úvodu, začneme hrát. Budeme hrát podle pravidel FIDE pro praktický šach. Budeme hrát podle pravidel FIDE, ale pro rapid šach. Ano. To znamená, že to není změna. A druhá změna proti těmto pravidlům je ta, že podle pravidel rapid šachu se smí hrát za den pouze 6 partií, my budeme hrát 9. Budeme hrát na 9 kol šachovým systémem, losuje počítač. Es wird heute keine halbe Stunde auf Spieler spielen, sondern jede Stunde. Já jsem teda dám. No, a ty jsi dělal, když to dám.
domu, ale říkám ti, že jsem ti mohl už zemlou teplou srdce. Thank you.
Moment. Chvíli vám ukážeme sport poněkud klidnější a tím jsou šachy. Turnaj uspořádal místní šachový klub EŠK Sladovny Hodonice za vydatné podpory sponzorů. Turnaj byl sehrán v přátelské atmosféře a zúčastnil se ho rekordní počet 134 hráčů a hráček z 28 oddílů, z toho dvou rakouských. Vše se hrálo švýcarským systémem na 9 kol s časovým limitem 15 minut na hráče a partii. Absolutním vítězem letošního ročníku se stal Josef Mudrák z EŠK Brno. Před Janem Píšou z taktéž z Brna a Vlastimilem Picou z Třebíče. Nejlepší náš hráč skončil na 4. místě Zdeněk Kavan. V kategorii žen a dívek zvítězila Velfrenová Elfriede z Mistelbachu před Štěpánkou Adámkovou ze Znojma a Evou Cupalovou z Poštorné. V žákovských kategoriích dopadla soutěž následovně. Zvítězil Rosecký Jan z Havlíčkova Brodu před Jakubem Bednářem z Rajhradu a Janem Brichtou z Telče. Thank you.
Koniko, co je, že nejdeš hrát? Saláti, co ani na 13. desce nemůžou hrát, to je jenom všechno tak divadlo. Řekni to do kamery, to jsou takový sračky. Teď. Sračky veliký. Aby úsměv. Zahrál z toho hrozně. Děkuji za to. Můžu. Jak vám chutná rabat? Radio. To je tak, když nějakému debilovi nechají kameru. Jak ti chutná rabat? To nemá zaplý. Jak vám chutná rama? Ne, nijak. Já ramu moc nejím. Nejíte. A perlu? Vůbec. Perlu taky ne? Ne. A floru? Nejím floru. A obič? To je flora. Normální modrý. Petko.
radost. Kdo vyhrál, Tome? Tome, kdo vyhrál? Cenu? Ano. A co vyhrajete? Co hraju? Co vyhrajete? To já nevím, to musíš vědět jako pořadatel. Nějaký tady domino. Domino? Já nevím, co tady. Nebo nějakou cenu? Nějakou cenu. Finanční? Možná jo. Na cestu domů?
partyzánského hnutí na Moravě? Skal